Takže čus lidi, tady je Petr Cese, já vás vítám u nového videa a dneska tu máme osmi finálový zápas. Původně samozřejmě bylo v plánu, že budeme hrát čtyři v týmu, nakonec to ovšem nevyšlo, nesešli jsme se a proto tady mám dnes speciálního hosta Mišáka. Ahoj. A dnes nás čeká osmi finále proti Nizozemsku, což bude zápas, na který já se tak neuvěřitelně těším, protože to je vlastně první playoff nějakého velkého šampionátu Česka, který já osobně budu nějak vnímat, protože něco takového jsme hráli naposledy v roce 2012 a to jsem ještě neměl dostatečně vyvinuté smysly na to, abych vnímal tento fotbalový svátek. No, myslím, že to nemusíme zdržovat, můžeme se na to pustit, opět hrajeme společně za Českou republiku a jdeme na to. Přesně tak. Máme tu rozcvičku, jde vidět, že Frenkie de Jong je špatný, takže Tom to dneska nepůjde, vidíte, jak je tam marnej. Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. I'm Derek Ray. With me for commentary is Lee Dixon. And every expectation that this will be a captivating contest. It's the Czech Republic versus the Netherlands. Yeah, really looking forward to this one, Derek. Excite me. Come on, let's see some entertainment. Myslím, že si teď poslechneme hymny jednotlivých reprezentací. And the lineup for the home side. And this is a formation most people in the game are very familiar with nowadays. Yeah, most coaches are adopting this formation. What it does give you is two holding players in front of the back four to protect them, but it also gives you three supporting players to that central striker. Tady už uvidíme holandský národní tým. Ten bude dnešním soupeřem naší reprezentace. A zde vidíme i základní sestavu. The wing backs are going to be crucial in this setup. You've played in that position, Lee. Yeah, I didn't really like it, and we always thought when we were playing against five at the back with the wing backs exposed like this in this formation, that a 4-4-2 can really create a 2v1 down the side. So keep your eye out for that. The three narrow midfield players supply the support for the two forwards up front. Masopust zkoušel, ale bohužel se mu nepovedla klička. Frenkie de Jong. Oh, pozor, tak oh, stylish ball. De Jong tam what can they do now? Ze svých parádiček. It did appear that they might be onto something, but not so. Musíme dávat pozor, protože to je asi. Oh, that's a well-timed pass. Vladimír Darida ještě zasekl. Darida dává na šipka. Oh, good hands there from the keeper. Střelu, která šla směrem k tyči. Well, he really is danger personified, but in this game, Lee, what do you think we might see from him? Well, when you're playing against a player, sometimes you're trying to look at what his qualities are. Is he a good hold-up player? Is he quick? Is he this? Is he that? But when somebody tells you he's a finisher, you know you're in big trouble. Tomáš Holeš. Bohužel to unable čas to keep the ball that time. Well, they're on the scent of something positive, and he's broken free. Let's leave. Memphis Depay. První klíčový, první asi dnešní
klíčovějších zákroků. Well, the fans know they were lucky not to be behind there. They can't keep conceding chances like that. Po tomto euru oni nebude mít. Make some progress with the ball at his feet. Real Madrid to podepíše asi všem. Get again there to take it away. Myslím, že jako dvojka by Tomáš Vaclík určitě Courtoisovi pomohl a looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead. Tu máme Kadeřábka, ten skvěle. But after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in. Zasáhl. Will he play it in? Wijnaldum. Se Čechům nepovedlo zdvojit. Well, the threat was very real. Marvelous defending. Wijnaldum míč ztratil. Češi se tu hru rozhodli více uklidnit. A Patrika Šika teď vletěl Frankie de Jong. On to Weghorst. Depay s Weghorstem jsou opravdu dneska Martin Deron. The attack continues. They're making considerable progress. Frankie de Jong. An alert piece of defending. A teď skvěle vymazal. Tlaku jsou hodně holaněni. Je to vidět. Z pohledu jenom týmu. Pozor na Šika. Zatím nejvíce aktivní střelec mezi křítečák. A Patrik Šik zatočil tu ránu v tyči. Kamu celé Češi se ujímají vedení 1-0. Ona tam hlavně byla chyba, že nedoplňovali holaněni obranu. To to uvidíme. Well, we see it again, Derek. There's all ways of scoring a goal. Lacey's outside of the foot. On this occasion, he uses his instep. It's a really, really good finish. Well, let's take another look at that goal, shall we? Jsem se teď hodně natahoval naprosto zbytečně. Tohle bylo skvěle zakroucené. Češi jsou ve vedení 1-0. A Šiku čtvrtý gol na šampionátu. Myslím, že ano, ano, čtvrtý. Na Ronaldo už mu zbývá jenom jeden. A to Ronaldo. Danger here as he runs at them. S polem a Patrick Schick zatím nejvíce gólů. Using all his defensive acumen to cut it out. Tohle zbytečný foul za něj. The onus is on the referee to take action potentially. Měl Dumfries vidět minimálně kartu. Bude rád, když neuvidí červenou. The referee has deemed that to be a bookable offence. Absolutely agree with that one. Červená, myslím, že Holanďanům to je celku jedno, protože barva tulipánů v této zemi se vyskytuje. The host really haven't had too much of the ball, but again, we've seen it before, we'll see it again. Their counter-attack play has been absolutely fantastic. Pace really hurts defences, and they've got that in abundance. Zkusí vystřelit, ale byl to. Well, that took a deflection. That'll be a corner. Rohový kop, který směřuje na Patrika Šika. A goal kick will be next. Tomáš Souček nestihl se vrátit teď k zadní tyči. De Vrij. It's with Deron. Skvělá záloha. Giving the ball away. Reprezentace. Všechno to měl, myslím, že Holaš. Pozor, Rekupjan to může dobře. Useful looking position, you've got to say. Ten udělal podsekal, ale že to, že pílej sám. He's lost it. De Ligt. Každopádně. And it's with Dumfries. Každopádně po tlaku. And in terms of added time, a minimum of 1 minute. Jedna zálovní náspěkem, no, to by bylo. Wout Weghorst. Ale pozor, nezakřiknu to. Dumfries. And teammates to play it to. Dumfries. Went in strongly to win the ball. Naprosto smazal. And with that, the first half draws to. Vede 1-0. A zatím stěl Holanďany pouze jedné střele. To se dokonce divím, protože Holanděni byli hodně na baloně. As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway. Tomáš Vaclík. Asi jo, asi jo. Martin Deron. Wijnaldum now. Česká záhada funguje skvěle a to byly před tímto zápasem dohady, že... A hlavně Kadeřábek se mi zase dělal špatně na té prohobrně. And now De Vrij. No ne, lidi ho nepisovali. Každopádně to, že nikdo nemůže hrát na levo, neznamená, že to neumí zahrát, když je zvyklý hrát na straně. Won it back.
tam hodně dlouho Slouček přemýšlel. A really intense pressure applied. Vladimír Coufal. Well, really rifling that one in and he didn't miss by much. Mohl ještě postupovat. Nevadí. Martin Deron. Češi zatím nepustili. Depay. Aha, ale tady to vypadá na akci honěn. Super tackle and they've won possession. Nemá svůj den. Dokonce dobrý protiútok pro Daridu. Darida. Který jsi to prohodil, Darida jde sám na kasu. It's got to be. Goal! Darida! Well, they're really in the mood here. Vypadalo to dokonce na bodlo Daridy a je to. Ale to hlavní, co nás zajímá, český tým je 30 minut od postupu do čtvrtfinále Eura. A náš kapitán dává svůj. Well, let's see the replay and look at the pace at which the counter attack happens. And how strong was he here? Incredible to hold off the defenders and get his shot away. Lovely goal. Tak pozor. Šajtle. No. Darida, it's going their way. 2-0. Luky Modrić o nejlepší šajdli šampionátu a ale hlavně je to vlastně 30 minutes left for play of this match. Dva góly za 30 minut není nic nereálného, ale Jorginho Wijnaldum. Při fungování české obrany v tomto zápase. No, je úplně hrozno. To nezakřikli. And unable to keep the ball. Tohle je Patrik Schick. Goal kick. Oh, the referee points to the spot. Penalty. Je to penalta. He's been admonished by the referee. He's now got to walk something of a tightrope. Yeah, he knows exactly where he stands. Look at the referee, how he's told him off there. No yellow card, but certainly knows what the referee's thinking. So making the substitution now. Patrik Schick se může dočkat pátého gólu. A může rozhodnout pro český národ skoro. Tak tohle je klobouk do Holanděny. To, jak jsme říkali, Holanděni hrou špatně, tohle byl, no, chyba loktem. Ale máme tu rohový kop. And firing it into the area. Provedl vendetu. Souček. Tomáš Souček. Prošel dvanáče, dělali gól, Kočík, Patrik Schick sice nedal penaltu, ale po skvělé individuální akci Tomáše Součka dostal míč naservírovaný. No to hlavní, co vlastně český tým chtěl vyhrát před svými fanoušky. Well, as we can see, the keeper's done his best, but there's nothing he can do from there. He's not going to miss that one. Patrik Schick prostě umí. A jestli to nebudeš well, let's take another look at that goal, shall we? Teď tu, dámy a pánové, zkusíme menší, no, střídání trochu většího rázu. Místo Masopusta vyšleme na hřiště Adama Hloška, protože to dává smysl. Místo Holeše Alexe Krále. A na hrot bych... Já bych tam viděl Krmenčíka. Ano, zkusíme Michaela Krmenčíka. Na hrot místo Patrik Schick zápasu. Měl by dneska odpracovat vlastně, ale on podle mě má dokonce 2+1. Protože on podle mě i našel Daridu, ale to bych se teď hádal, to ne. Těžko říct, každopádně a Patrik Schick hrdinou tohoto osmi finále a na hřiště se dostává i Michal Krmenčík. A čeští fanoušci už na 90% ví, že český tým je na postupce už zapsaný. A znamená to, že buď Dánsko nebo Wales bude soupeřem českého týmu. Darida, který dobře tady podsekává. Krmenčík se skvěle dostal. Krmelec! Mu to nevyšlo a pozor, to mohl být klidný faul a ten kadeřábek, ale to střela mu ne. To bylo hodně z voleje, nohu musel dávat za hlavu, to bylo Martin Deron. Tady by mu to vůbec nečítal. To byla těžká práce pro Krmenčíka! Well, a poor ball and easy for the keeper. Nevyšlo. Tak toto mi je líto. Krmelec. Firing it towards goal. Goalkeeper getting in the way. Superb save. Ale já si zeptám jenom jedno slovo. Holanděni se neviděl zautočit celý druhý poločas. Souhlasím. Holanděni vlastně v druhém poločase neměli nic. Podle mě je zdrtil ten druhý gol.
A teď, když over it comes. Vlastně not the best clearance. And the defender takes care of business. And time for the change now. Depay končí svou great strong tackle, pouč. Throw in forthcoming. Na hřiště Malena. Now what on earth happened there? Týmu, to už nemusí nás vůbec mrzet tohle, jenom to chce neinkasovat. Owen Bindal. Luke de Jong. How far from the ideal pass? Byl by to druhé čisté konto Tomáše Vacklíka. Difficult to stop him. Je to král, je to král. A to zkusí. Well, ještě Krmenčík nevystřelil. Musí to odrazil od ramene, myslím, že to nebyla jeho chyba vůbec. No damage done. To je škoda. Tak tam Dumfries. Můj Krmenčík úplně do prázdne. We will have 3 minutes of additional time at the end here. Čiši jsou 3 minuty. Čtvrtý rozhodčí ukázal od čtvrtfinále. We have entered the final minute of normal time. Skvělého. Teď tam hodně na něho řve celou dobu Jan Kto. Krmenčík. Musí ještě trochu udržovat hru. Krmelec. Krmenčík toho skvěle. And there goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome, Lee. Well, Derek, when you play with the attacking freestyle like this lot do, chances are going to be created. And today, they had their shooting boots on as well. Terrific stuff. Nizozemsko. Well, his performance in this particular game will have impressed many people, Lee. Well, clearly the difference between the two sides today. Two goals, a really good performance, ran into the channel, did everything right. Absolutely, 9 out of 10. Using all his defensive acumen to cut it out. Well, with tackling like that, the onus is on the ref. Každopádně lidi, z tohoto zápasu to bude vše. Já vám děkuji, že jste se na toto video koukali. Nezapomeňte dát like a odběr, popřípadě sdílet toto video. A já doufám, že se tady za 4 nebo 5 dní setkáme ve čtvrtfinále. Děkuji Míšákovi za účast a u některého dalších videí. Čau. Taky děkuji. Čau.